to tam. Raz se porohrávám tu hrázdu, písnička na přání, vole. Aby se na písnička odpáčit. Nejlepší, co umíš, například to jasně, postavíme se na hlavu. Díky vám, pojď, pojď, pojď. On to nemá, protože prostě tře, a ještě k tomu to má v krvi, takže tady máš výsledek. Jo. Páťo, tohle se nám líbí, pojď ještě 60 vteřin. Spousta času, Páťo. Papírově si jediný, kdo ohrožuje Mike Hansena, tak mu to nedej zadarmo. Jo. Dá se vyhrát, jo, to je strašný náklon, to je, já nevím, třeba 30-40 stupňů. Vypetač okolo tribun, okolo ohrazení. Ještě. Ty vole, na 5 metry! To je prase, ty vole. Pojď ještě minuta a pár seřin k tomu, pojď, ještě.